No, dobrý den, milí přátelé. Já se vám omlouvám, že v poslední době je to takový slabý, to málo. A zároveň jsem rád, že vám můžu představit nový country klip, protože ty, co mají rádi americkou country, ty se na určitě pošmátnou, je to úplně super. A to, že jsem se odmlčel celkem na pěkou dobu, to má svý prozaický důvody. Já když jsem byl mladý, no nechci se vytovat, tak byl jsem asi věcně hezký. A byl jsem strašně bohemský život. No a teď si to zdraví prostě vybírá svoji daň. Takže teď jsem na tom byl tak, že už 3 neděle nemůžu vyjít z baráku. Já nemůžu jít ani na chatu, já jsem se pokusil dohrát na chatu, jsem tam málem umřel z toho vedra, nepomáhá nic, není se kde schovat. Tohle to já dětem přeju, je to nádherný. To jsem taky takový, když jsem byl mladý. Moc jim to přeju. Takhle hezký počasí dlouho neměli. Jenomže mě bohužel tohle počasí přímo vraždí. A to si koupil za, já nevím, za kolik stovek měsíčně všelijaký doplňky a vitamíny, já nevím, co všechno, ono mi to není nic platný. Bylo mi prostě tak hrozně, že jsem myslel, že umřu. Doufám, že to vydržím, protože až tyhle vedra přijdu, tak doufám, že se mi udělá trošku líp. Jo. To není stížnost, to je jenom takové konstatování, že když někdo zavládá lumpačí, musí počítat s tím, že se to jednou vrátí. No, ale nic, já jsem se užil strašně krásný život. Takže takhle, hejte, budu moc rád, když se vám to video bude líbit, jo? Teď jsem sehnal, stáh, vytáh, máte to tam. Takže pokud budu moct, až ty vedra zmizí, tak já se pokusím zase to se nějak polepšit. A taky ono je to tím, že já opravdu chci tam dávat jenom to nejlepší, nechci tam dávat žádný takový ty odrbaný šlágry, jako já vím, že některým lidem se to líbí, jo, ale jako poslouchat písničku jednu, to je jako rádio, když ji posloucháte 30krát za sebou, není, tak se vám zprotiví, i když je krásná. Takže já se snažím dát vám opravdu to nejlepší, a aby to mělo šmrnc, když už jsme trošku jako mladší, ať nás ta písnička aspoň rozehřeje. A víte co? Vy, co můžete, co jste zdraví, jděte k vodě, skočte tam, koupejte se, dejte si drink, dejte si vodku, hoďte si do toho. Ne? Nezapomeňte Finskou, to je nejlepší. Jo. No. Dobrý, já už nekouřím, nepiju už leta nic, já už to už je prplatný, já už jsem si to zdraví prohlížel. No. Takže, víte, ono je to taky o tom, že já někdo za mladá hodně peněz, tak si jich neváží a strašně je vždycky rozchofruje, rozhází, ale má se dobře. No, peníze jsou na to, aby se točily. Mějte se fajn. Teď žádný nemám, nemám co roztáčet, což je dobře, neviděl bych stejně co s nima. Takže, moc vás zdravím, jak jsem říkal, mějte se hezky a hlavně se mějte rádi. To je nejdůležitější, protože když nemáte přátelé, tak nemáte nic, nic, nic. A nejhorší jsou ale, že přátelé, když se tváří jako přátelé, a přitom mám něco závidějí nebo nezávidějí. A je to pro mě za mě, kdyby měl někdo miliardu a seděl vedle mě, tak je mi to úplně ukradený. Já mám totiž kamaráda, to je opravdu miliardář, jo. A je mu to zrovna tak prdplatný jako mě, protože on je na tom zdravotně špatně, on si nemůže za tu miliardu stejně nic koupit, protože mu taky nepomůžou, jo, protože jde všechno jenom kocať, kocať. Takže peníze, ty jsou úplně na prd. Ty jsou jenom kvůli tomu, abyste si mohli koupit počítač a udělat si nějakou menší radost. A jinak je to všechno na prd.
Ale život je krásný. Takže, promiňte mi to kecání a mějte ten moc a moc hezky a tu písničku si poslechněte. Tak zatím. Čaučík a zdraví vás i můj písek. Ahoj.